Strana 43, cvičení 2 a před cvičením 2 je další žlutý rámeček. Mince jsou kovové peníze. Dnešní mince jsou vyrobeny z oceli a na povrchu mají speciální úpravu. V České republice jsou v současné době platné tyto mince. Na lícní straně českých mincí je vždy vyobrazen český lev. Já si myslím, že tuhle tabulku, tenhle přehled mincí ještě budeme potřebovat. Tak se podíváme na cvičení dvě. Přečteme si zadání. Jednotlivé znaky přiřaďte k mincím, na kterých se tyto znaky nacházejí. Jasně budovy charakteristické pro Prahu Petrov v Brně postala svatého Václava. Velkomoravský šperk, svatováclavská koruna, Karlův most s hladinou Vltavy. Tak a já už si jdu pro tu tabulku. No a teďka si ji takhle trošku stáhneme. No je to takhle, takhle to bude vidět. Tak, jedno koruna, tady je, tady, je ten lev a tady je nějaká koruna, takže pozor, já si to musím ještě takhle stáhnout. Jo, to bude svatováclavská koruna, dvou koruna, tady je nějaký šperk, nějaký zdobítko, velkomoravský šperk, tak jo, hladina, most, to bude Karlův most, tak... Tak a teď se podíváme na druhou stranu. 10 koruna. No, tak. Tohle jsou Hračany, to je Praha a tohle je Brno. To je Petrov v Brně na 10 koruně. Mhm. Tady je zdecká socha svatého Václava, postava svatého Václava. No a zbyly nám tady budovy charakteristické pro Prahu. Tak fajn. Děláme to dobře. Výborně, výborně jsme to srovnali. No možná, že se nám tyto znalosti ještě vyplatí v dalším cvičení.